Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát to bude zase pokračování z této série. Budu rád za každý like a odběr a jdeme se na to vrhnout. Takže začal bych tím, že nevím, tady se mi to úplně nelíbí, takže bych se přestěhoval do tamtý vesnice. Vezmeme celý. Tak. Tohle taky, tohle taky, tohle taky. Jo, tohle taky můžeme vzít. Asi to jenom půjčíme na to. Určitě to někdy vrátím, 100%. Tak jdeme tam. To bude chvilku ale trvat, no. Je to docela daleko. Počkej. No tak počkat, tady je další. Normální mám, konečně, ten jsem hledal. V příštím díle bych si postavil nějaký baráček. A ten portál, jak je tam, tak když najdem diamanty někdy. Což snad je. Tak bych ho tam šel skopat a vzít ty obsidiány. Já se vám ozvu, až budu tam nahoře. OK, tak já jsem tady. Šel jsem kousek cesty. A tady bych se zabědl, nebo tady. Tady bych si udělal takhle most. To bude pěkný. Ještě musím promyslet, jak to tady bude vypadat, to ještě nevím vůbec, že teď jsem sem přišel. A tohle je starý barák. No, bez těch postelí. Tohle se dřív, tyjo, to byl starý barák. Lol, tak to pamatuju ještě. To je ale už jako docela starý dost, no. LOL, růžová ovce. No tak počkej, ty jdeš do díry. Děláme si... Tady někde mám tu styk, to třeba víc styku. Lopatku, no tak počkat, tak to je hodně dobrý. To je docela rare, myslím, že docela dost rare. Škoda, že to není... Kde seš? Tady seš, pojď sem. Tak já tě vám schodím. Si nebudeš poslouchat. Ne. Ani na to je myslím. Nepůjdeš za kámoškama. Bomba. Počkej, tady někde budou víty určitě. Tak já ji tam navedu na to seno, nebo, no to asi není seno, ale nevím, jak se tomu říká. No, oni nemají, kokos. Oni nemají farmu. Tak to je hodně bídná vesnice tohleto. Třeba v baráku někde. Prosím, já ji potřebuju. What? WTF? Co to je? Jo, to je... Jsem si toho jenom nevšiml. Dobrý, no. Počkám, ale... A to je pěkný. Za mnou je zombík. Není dobrý. A to je extrémně pěkný, to se mi líbí. A tady to taky. To je vyloženě na nějaký barák, jo, nevím, no. A budu muset nejdřív tady zjistit nějak ty věci. Základní.
Udělal bych si takový baráček menší. Takový blast furnace si vezmu. Takže zabydlíme se někde, asi plus minus tady. By to bylo dobrý. Okay, ten schod tady asi nechám. Co? Bude to tady trošku jako prokletý, no to je jedno. No já si udělám nejmenší baráček na světě. Musí trapdooru, takový úplně malý. Jak je ten štěrk, to bychom pak museli nějak to. Takže. Proč jsem vyhodil svoji lopatku? Ty trošku skopem a postavíme si baráček, pojďme těžit pak. Tak. Já jsem chtěl tu ovečku ještě, ježiš, já jsem na to zapomněl. Vít. Au. Ovečku a pojď, když do díry tady, tak uděláme novou. No pojď, no ty taky pojď. Spadni dovnitř.
ještě dál. To už jsem tam, kde já úplně nechci. Já absolutně nic nevidím. A jako... Spawner! To si píš, že to je spawner, jo, tamhle iron. No tak počkej, enchantovaný zlatý jako, prosím. A to, jestli tam může být, nevím, ale mohlo by. Asi. No, teď už jsem, že rád bych ho osvětlil, kdyby se měl točit. No, na takovou dálku. Normální jabko, ok, to je dobrý. Nebo zlatý jabko. No. Tohle je hodně hlubičná. Au, to jsem přesně nechtěl. Ok, tak já jdu zase nahoru, protože tady to je. Ani ty irony brát nebudu. Tady to je blbá kejvka, já jsem chtěl jakože... Jenom tak jako... Aby jsem se stačil dívat ze zhora a viděl jsem až dolů a tady. Tohle je blbý. Au. Takže, kde pak máme nějakou jinou a lepší. Já se tady zatím jdu porozhlídnout a pak se vám ozvu. O, zničený portál, jak jsem se ho nemohl všimnout. On jako je docela schovaný, ale to je pravda. Let's go. Tak pojď, je tady blok. Není tady blok. Protection 4, ok. Mending, let's go. I když jako, no nevím, na té sekerce. Tady není gold block, ach jo. Ale tady se dá dokončit portál. No jasný, 2 bloky a mám to. Tak se vyspíme. Půjdeme k nám do baráku. Uložíme tam nového pejska. Udašíme dal dolů. Hej. Tady to bude velká bejska, si myslím. To bude dobrá bejska. No, stejně se škníčka. Tak dobrý, rychlý proces.
Takže to pro dnešní video bude všechno. Budu rád za každý like a odběr. No a uvidíme se u dalšího videa. Zatím čau.